Já vás zdravím od druhého videa z Minecraftu Skywars a jdeme hrát, no. Už natáčím přes Fraps. Takže tak, no, já si to tu muzikuju, kdybyste to neviděli, ty čísla. Tak. Ty kokos, pojď. Bum, bum, bum. Okay. O, to by mělo být trošku lagy, za to se omlouvám. To vám vůbec nebude vadit, určitě. Podaříme ještě lagy než minule. Já jsem to neopravil, ale stál jsem si ten Fraps. Já jsem ho měl pořád stáhnutý. On mi nešel. Nějak pokažený, měl jsem ho nějak prostě pokažený. Ale teď ho mám zdravý a lapis, ten nepotřebuju. No, regen, berem. Berem. Okay. Doufám, že nikdo nebyl mě. Jako slyšel. Kam to je špatný. Tady, on zmizel tady. Spadni. To je. Jo, takhle se to dělá. Jež. Ne, to si jenom děláš. Žádná enderperla. Kokos, ona už nám chtěla jít. Jo, damage, ok, to jsem chtěl. Ne, ono na mě půjde. Ještě tohle si dám. Vrátím se tam. Oni tu jet, krásně. No a ta zemne, já se teleportnu. Ne! Nevadí, hrám. Dneska bude takové testování video na ten Fraps. A tohle bude takové kratší, no. Wow, pěkný. Mně se to teďka nechce ukončovat po téhle hře. Já se potom rozmyslím. Už to chci ukončit, protože jak jsem říkal, je to testovní. A rozhodl jsem natáčet přes ten Fraps. Já myslím, že bych měl jako víc odběratelů a docela mi to pomohlo, aby. A oni jsou uprostřed, nebo jo, ne, zase. OK, no tak tady už někdo je. To je úplně jasné. Já jsem první nevím to. Oh my god, to jedu. Jedu k tomuhle. Tohle zabiju lehce. Ne! No tak kámo. Co si to dovolíš? Oh baby. Heal. No jasně. Střílej po mně, ty srabe. No jasně. OK. Já už bych to... Ne, dáme ještě jedno. A nakonec si dáme třeba lukostřelce. To jsou houby, takže ne. Nebo ne? Ne houby. Náčetl. Okay.
Lak? Jo, serveru. No jasně. Dobře, že mám lak. Tady jsou jenom jeden dia, myslím, nebo dva, ale nechci. Tady jedna. Já mám zrovna špatný ostrov, že to nemám víc. Jo, on se teleportuje prostřed. Mám se, teď jsem si trošku. Regen. Co dělám? Já jsem blázen. Blázin. Tak jsem zemřel. Tak to je pro dnešní video vše. Doufám, že se vám videjko líbilo. Dejte like, koment nebo odběr. A čau.